Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Bendy and the Ink Machine, kapitola 4. Ano, ďábelský smích předpovídá, co nás dneska čeká. Pokud jste neviděli předchozí epizody z této kapitoly, ano, dobrý vtip, já vím, se podívejte nahoře, bude odkaz právě teďko. No a nás už čeká dneska to, na co se velice těším, tady ten usměvavý pán a strašidelný zámek. Takže to bude zajímavý. Už tady samotný nápis, otoč se zpátky a odejdi, nám napovídá, že to bude velice příjemná jízda. OK, a máme si rovnou sednout i do toho vozejčku. Jasně, dobrovolně to udělám, to víš, že jo. Nic jiného nám bohužel nezbývá. Tak jo. Tak jsem na to. užijte si jízdu. Nyní ta jízda opravdu začíná, Henry. Pojď dovnitř a přestěhuj, že to byl jenom zlý sen. OK, tamhle někdo leží. Čau, kámo. Dobře. Je to vtipný, jak se věci můžou rozpadnout tak rychle. Čau. Oni nikdy neovládali studio. Možná to byl někdo jiný. Proč jsme tady? Všichni to chtějí zjistit. Jasně, Alice pro nás má překvapení. A Ježíš Maria. Pěkný lustr. Ty bláho. Pěkný. Krásný. Dobře. Ty bláho. To je pěkná scenérie tady. Piano. Svítící obrazy. Barely. Bendy. Tohle to vypadá jako checkpoint. Začínám se bát. Tady ta... No dobře, to nejde otevřít. Fan, je by zajímalo, kam se dostaneme, až dojedeme zpátky. Do temnoty, OK. Tak jo, tak jdem do temnoty. Čau! Boris. Oh no, what has she done to you? Okay, jde po nás Boris. Okay, dobře. Fine, pojď sem. Maria, ne, pryč. Počkat, co tady mám dělat? Chuligáne, pojď sem. Teče z někým ghost, jo dobře, počkat, moment. Je možná znamení pro mě, abych něco... Maria, on na mě běží, OK, pryč. Proč já musím být tak pomalej? Jasně, on když narazí do zdi, ježišmarja, pryč! On když narazí do zdi, když se nás rozběhne a narazí do zdi, což je tato fáze, ups, tak, pať, něco, ne, dobře, teče z něj inghost, což by znamenalo, že my mu musíme něco udělat, ale jak? Dobře, no tak, seber to. Něco, cokoliv. Co je tohle? Nějaký bandita tady. A tak už rozbíjí ty barely, fajn. Dobrý, rozběhni se, fajn. No a teďko, něco, udělej něco. Nic, ono to nic nedělá. OK, polévka je důležitá. Fajn, chudák Boris tohleto. Není příjemný, co to piano, dělá něco? Počkat moment, možná musíme, aby rozbil to piano.
Pojď, Borisi. Borisi, pojď. Pojď. No pojď, no pojď. Já vím, že to chceš, tak. Ne, dobře, tak to nechce. OK, co musíme... Tady je ten automat. Poslyšte, poslyšte, osoba. Osoba, osoba, osoba. Počkat, moment. Žádný takový. Počkat, já už to chápu. My musíme sebrat ten bobík, co z něj vypadává. Aha, dobře, pojď sem. Tak, pojď. Musíme ho dát sem. Tak, zatočit. Kde je, kde je, kde je, kde? Tamhle, dobře. Co z toho vypadlo? Co z toho vypadlo? Hrníček nechceme. Počkej, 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 počkej. Ty tomu nerozumíš. Co je tady nastavenýho? Kolečko. Hasák. Kost. Tam by kost fungovala trošku líp, protože je to pes. OK. Ježíš Maria. No pojď, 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 pojď. Dobře. Pojď. Hasák, ne, kost. Tak, pojď. Ale ne, teď už zase nemá ten blob. Pojď, dej se blob. Pojď. Dobře. Výborně. Tak, pojď. Tak, děkuji. Děkuji velice. A teďko rychle utíkat. Než po nás se vyběhne. Pojď, rozběhni se někam do kše, protože já teďko se s tebou nebudu zaobírat. Já si tady koupím teďko pro tebe kost. Tak, rychle zatočit. Rychle zatočit, jelej. Jelej. Kost, kost. Chceš kost? První je kost. Jelej. Chceš kost? Kost. Dobře. Kost očividně taky nechce. Fajn, tak si vezmeme blobík. Pojď, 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 pojď. Pojď někam jinam. Rozběhni se za mnou, chlapče. Tak pojď, dobrý. Hodíme tam blob. A vezmeme si asi ten hasák, asi to půjde. Tímhle s tím směrem. Tak pojď. Dej to sem. Tak jo, máme hasák. Tak pojď. Poběž. Dobrý, a to máš, chuligáne. Jau. On mi to rozbil. Ale jo, něco jsme mu udělali. On tady rozbil zemi. Fajn. Au. A on skáče. Proč skáče? Jdu pryč. Jdu pryč. Ono to nejde. Ne. Jau. Dobře. Možná, že ho musíme nechat, aby rozbil ty dveře. Teď se trošku. Ježišmarja. Au. Tomu se nedá utéct. Tomu se prostě nedá utéct. Tak pojď. Tak pojď. Ať. Chuligáne. Hop. Tak pojď. Au. No já jsem doufal, že to rozbije. Což se nestalo teda. Co mám dělat? Ozubený kolo nám nepomůže. Hasák nám nepomůže. Teď už z něj ani blobíky nevypadávají. No. Jau. To se prostě nedá tomu utéct. Blobík? Nějaký blobík? Ale pozor, máme blobík. Dobře. Tak pojď. Blobík, blobík, blobík. Pojď ještě jednou, žužmarja, on už na mě skáče zase. OK. Jak mám utéct tomuhle? To fakt... Pojď. Pojď někam pryč. A potřebuji hasák na tebe. Tak pojď, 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 pojď. A i když prostě o tom vím, a chci uskočit, tak to prostě nejde. To prostě nejde. Tak pojď, dělej. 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 No. No, dělej. Dej to sem. Au. No pojď. Dostaneš takovou ránu. Hele, vozejk. Dobrý. Tak pojď. Ne. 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 Ne, počkat. Počkat. Počkat, co? On to rozbíjí. Počkat, tak vezmeme blobík. On to nosí do prostředka a rozbíjí to nechápu. Zkusíme si vzít další hasák. Kost nebo hrníček nám v tomhle případě nepomůže a... Ozubený kolečko. Těžko říct. Hej. Chuligáne, pojď, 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 teďko dostaneš. Tak.
OK. Alice se trošku zlobí, řekl bych. A chudák Boris. Se rozpouští. Ježišmarja! Dobrej, slečna. Oh. Čau lidi. Tak jo? Kdo to byl? Byl to Boris, to chápu. Oh, a to je konec. Konec této epizody, nebo respektive této kapitoly. Zjevila se nám tam nějaká chuligánka, která nás zachránila před Alicí. Alice je mrtvá. Zmutovaný Boris taky, ale Boris žije normálně. OK. No tak jo. Já musím za sebe říct, že jsem si to fakt nehorázně užil. Čekal jsem, že tady budeme bojovat s Bendym trošku víc, nebo aspoň bojovat, aspoň nějak. Každopádně vypadalo to, jako kdyby nás Bendy zachránil. A pak nějaká chuligánka s Borisem taky, takže velice zajímavý, no. Každopádně jo, uvidíme, co na nás čeká v podtitulkové scéně, jako vždycky u Marvelu. Každopádně tohle to bylo velice zajímavý. Tak jo, tak já se s vámi uvidím asi, až ta scéna nastane. Bendy se vrátí, jako vždy. OK, co nás čeká? Už je tady, kulišák jeden. Tak jo, Bendy se vrátí. OK, tohle je Alice, mrtvá Alice, obklopená těma ubohýma globulákama. A to je všechno. Možná by to naznačovalo, že oni vzkřísí? Možná. Každopádně, pro tuto kapitolu z Bendyho, to bude všechno. Já doufám, že jste si to užili a budeme se těšit, až vyjde pátá kapitola. To bude zase neuvěřitelně dlouhý čekání, každopádně já věřím, že to vydržíme. No a doufám, že se vám tahle série ze čtvrtý kapitoly líbila. Pokud ano, budu hrozně rád za like, hezký komentář a případně sdílení, protože víc lidí by se zasloužilo vědět o téhle superové hře, tak to nezapomeňte nazdílet, aby to věděli. Takže tak, no a ode mě nezbývá, než se s váma rozloučit, mějte se krásně a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa na mém kanále a případně někdy příště u další kapitoly. Tak jo, mějte se krásně a čau.